Čau lidi. Napište si toto. www.ulozto.cz. Dejte si to. Do toho asi napíšete všechny nejlepší skiny hráče jako hráče do GTA Vice City. A to je OK. Tam byste měli mít jednu kostičku a není teda vidět, a tak není co rozmýšlet, jen na tu kostičku. A tady se hlavně co objeví. Stáhnout. Opíšete tenhle kód. A tady se vám to bude někde, nebo prostě někde stahovat. Pak si to dáte. Ne, tady. Všechny do Nintendo, tak to si otevřete. Tady. A tady si na to kliknete, co to je, extrahovat. Prosím vás, tady kde to je. Extrahovat, jo, je to tady. A to si extrahujete na plochu. Tady to mám. Vidíte? Můžete vidět? Teď si to kliknu a máte tady hrozně skinu. Všechno si okopírujete. Potom, kde máte GTA Vice City, si na to dáte a hele. Tady jsou, tady je napsáno skins. Tak to dáte a dáte to sem. Všechno. A potom zapnete GTA. Takže se právě vypnu. Tak se to zapne. Když jsem to vypne, tak se zapnete znovu. A jste ho měli, tak ho nejde, tak a vidíte, a mi to spustilo. Učit hru. Tak je tam nastavení. Nastavení skinu hráče. Nastavení skinu hráče. Dáte si nějaké si vyberete. Já bych si vzal třeba, tady je mech nějaký. Vidíte, mech a máte takovouhle postavičku. A tady pak dáte Enter jako použít. Dáte načíst hru, tady třeba. Ano, a koukejte. Aha. A měli byste mít svůj skin. A to by bylo pro dnešek vše. Nezapomeňte, že nahrávám i videa. Dejte si GTA Vice City Part 1. A budete mít tam napsal Markofax Laboš, autor. A tady je na to video. Vidíte GTA Vice City Part 1. A to si kliknete a můžete se koukat, abyste věděli, že dá. Takže čau, čus.